docela, až se jí fočíš za blízko. Za to, že oživěla. No jak to asi dlouho stál? No co jak dlouho stál? Co jsem Krakonož zasadil, ne? Váčku, no, no co to vidí? A vidíš? No, no podívej se, v koruně je hnízdo. Mezi větvemi. Ano, mezi větvemi. A jsou ty větve kolem dokola jako hvězda? Jo, jsou. Pojďte tetře vladí. A jsou tam vejce? Jo. Kolik jich je, huba? Tři. Tři vejce? Tři. Ukaž mi to. No do pekelný výhně, rapoto, no to je neštěstí, kdy to je dudkovo hnízdo tohleto. Na boku. V koruně. Mezi třemi větvemi. Dudkovo hnízdo. Se třemi vejci. Ajaj. No a kdo ho potěl? No jak kdo ho potěl, mladý, no tak snad ty jsi ho potěl, ne? Ne. Já jsem říkal, že máme vzít tamhle tu se skouřit. No tak, jak se schválení. Ale co ti vždycky říkám? Vylez na ten strom a podívej se, jestli tam není nějaký špatný znamení. O to ti vždycky říkám. Takže rapoto, to neštěstí jde za tebou. Hováčku, jaké neštěstí to znamená? No, velké. To bude vohen po celý vsi. Válka bude, rapoto. Válka bude. Ano, hubáčku, s kým bychom tady asi tak válčili? Leda by se proti nám naše stáda stýkla. Horší to bude. Jestli se nad náma nesmiluje sám Krakonoš. Jako nás Leda. Když je tam jediná ženská, ale nebuď se jít sám.
co ten potok? Proč jsi zde přítomnou větu přenášel přes potok? Tak, odpočíval jsem v lese a zde přítomná tam seděla bůle. Potok veliký, spousta vody se valila. Na to se dal poslouchat, tak jsem... Já bych pomohli čarodějnice, mi na to přišlo. No, co tomu říká přísedící mého soudu? Nic. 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 Pak tedy je po soudu. Matěj. Je nevinen. A věta nemá žádného práva. Jako pán je spravedlivý. Já nemáš žádného spravedlivý. Ten rozsudek je nespravedlivý a já s ním nejsem spokojená. No, to tak bývá větším dílem. Málo kdy obě dvě strany bývají spokojeny. Kdyby ženské seděly u soudu, jinakže bys tam soudilo? To je to! Kdyby seděly. A takové věci by měly jenom ženské rozsuzovat. To by byl pěkný soud. Což vy staří košťále tomu rozumíte? Takže! Cože? Což víte, věpě, to je sednout si vedle hezké holky na kávě, tancovat s ní a přinášet jí přes potok. Suďte vy si zloděje a pytláky, ale na dvojí věcí musí ženské rozhodnout. Až bude další ženský sněm, znova Matěje obžaluj a uvidíme, kdo vyhraje, jestli já nebo on. Další ženský sněm? No to leda, v Krkonoších nebo ani ptáka mužského! No to je. Zanus, že po soudu, já vám něco řeknu. Na to ženské pléně musí ostřejší záchovy být. Den vody jde více rozvazkou. No, a kdo je pramenem toho všeho? No tvoje žena, paní Dorota. Cože? Vy mě u staré bolela, co jsem toho dnes už namluvil. No, kdyby každý držel svou ženu na hodinu tak jako já, byl by na horách svatý pokoj. Dokaž, že je toho pramenem. A já ho zavzpu ještě dnes. Těžko bude zacvávat. Ono vždycky měla na mostu tak, jak je si vyrývaj. Vyrývaj? Co to je? No, vždycky mluvila jen o šlechetnosti ženského pohlaví, o přednostech, o jakýchsi právech. Cože? A to se dozvítám dnes po nejprv? A vy do toho nesmíš trohaty! Ajajajajaj! Seru, smaz! Zle! Co se stalo? Ryby lítají po lesích za jizbou, ve vodě ruce šlapou po zemi a nohy smekají čepice. Co to je za natlapatinu? Zbláznil jste se, kudrno? No, jak se zblázníte se mnou, pane vyptáři, mám jen to tak říct, ale je to neslychaná věc? Je to jako varhany s tureckým bůhem. Tak se posaďte a jen povídejte. Ale tak, abychom vám rozuměli. Tak jak pak bys to vyklopil? To se nedá tak snad to vyklopit. No, lidský jazyk na to tu se malý. Kdyby byl jako jelený nebo hovězí. Zkrátka, kdyby byl jako sloní nos. Není sobě to vypovědět. Já byl na vojně. 13 měsíců ve špitále, já něco snesu, ale tohle jde přes můj žaludek. Poslechněte ženské se proti nám chtějí spiknout. Tak, že prý už nebudou poslouchat. To, já bych oni! Co jsem povídal? To dotkovo hnízdo. No, a co jako chtějí? Vojnu chtějí? Jen si pomyslete, krev máte. Ajajajajajaj. Ale proč? Já byl na vojně. 13 měsíců ve špitále, ale tohle je přes můj žaludek. Panovatky. Klobouky chtějí ustavit na stranu. A my je máme vypadat za toto. Kudena, povídej. Která pak z nich si to zkoskovala? No, vaše paní Dorota, ona je posedlá.
ostatní ženské ještě poblázní. I moji autoritu. To je teď jako její pravá ruka. Co jsem povídal? Já jsem z toho celý brkanej. A co jí to vezlo do hlavy? No to víte. Celé dny leží v Hajnově Krovince. Tam si udělala známost nebožkou kněžnou Nuší a s jejich pokrovlastou. A fantazíme mi pořád o tom, že by jsou ženské utlačovány, že by se měli mužům proti mi oči jim vyškrábat a nakonec tam ještě sami panovat. Tu myšlenku hodila mezi ženy jako jiskru do starého troubníku, ta se tam vzněla a chytla. Na to se začali všichni scházet a já byl na vojně! 13 měsíců ve špitálu, ale to tady přes mužou. Celý týden schází se v obecním lese. Já si musel jim špehování nohy ubrousit. No zrovna dneska mají takovou zkusku a mají konečně ustanovit, jak nám krky zakrutí. Ale já jim to překazím, já jim to překazím. Přísedit spáhu. Dobře, lektáři. Co ty bys si udělal proti takovému případu? Já. Nic. No, to je nejmoudřejší. To nedá hlavě lámat. No a co vy, milí sousedé? Co vy? Ano, moje mínění je, abychom se do nich dali. Jako husy je schytali a ty nejjednovatější z nich vyhnali. A těm ostatním žádného závaží na ústavu věsili. Jo. Ale to musí být nejméně 100 lidé. Ale to se si to zakáže okamžitě pán. Já vám říkám, že má tadyhle hubáček pravdu. Ano, to je. Pána jim musíme ukázat. Dnes je nechme ještě odbývat tedy sněm, vysvoláte všechny muže z obce, s těmi se potom přikrademe za ženskými, přepadneme je a uděláme tě nejblíkulým konec sva. No, co tomu říká přízení címel? Soudu? Nic. Pak je tady domluveno. A není horem do týho. No. Měli jenom to přikrademe. No já to nedovedu, já jsem nikdy nekrát. O to se nestane, milý Halán. Já ti to ponejprv ukážu sám. Jak se správně vykrádá. Taky kdo jiný by ti to měl naučit, než tu ještě, že? Tak se dívej. Pavla kolem krku a vzdychala.
a mě, mě objímala a přitom plakala. Tebe, tebe objímala. Častěji než tebe, Naduta. No, tak teda, že by se chtěla spálit po pokřivu. A co jsi ty, teda hnusný potlák? Ticho, ticho, pokoj na horách. Raději mi řekněte, proč nás objednala. No, tak to se ještě neví. Ale ví se to, tobě navzdor se to ví. Ví, ví, a co se ví, no, tak tady mluvte jedna vymrzkaná prorokyně. Co? Co se ví, povídej. Raději nechtějte vědět. Včera se přijednalo mezi muži o tom, aby my, křehké ženy, jsme na dříví chodili a taky je štípali. Cože? Nemějte starostí, to se nestane. To bychom byli hotové otrokyně. Mestyně bychom byli, oslice, a to nejsme. Načpat mají muži ta široká záda a tak tvrdou hlavu. A tak klikaté ruce. Je to vůbec Dorota? To je nějaký přelud. To je jenom lesní žínka. A co to má na sobě? A co to má na hlavě? Dejte pozor! Míčko vzdychá. Není pravda, ona zývá. Zývá, jo? Zývá, to se tobě zdálo, protože máš tlusté uši. Lepší tlusté uši, ještě ani jazyk. Klepačky. Máte něco jiného na starosti, než proces o vaše uši a jazyky. Dobrý večer, paní Richtářko. Jak pak nemluvíte nám, co vám na srdci leží? Jste to vy, utlačené ženy. Stojíte okolo mě zotročené hospodyně. Pláčete mi nade mnou zavržené matky. O, kéž se malý brouček nebo žížala, abych zalezla tam, kde jen koza vousy má. A kde mimo sisla a vrace nic mužského nedýchá. Ale co pak se stalo, paní Richtářko? Plačte! Plačte, ubohé! Dříve to bývalo jinak. Naše matky byly ženy a měly svoje práva. Dívka byla hochu kvítkem, žena byla muži hvězdou a otci korunou. Ach, vy, teď jsou ty krásné časy. Ale teď jsme jenom otrokyně! Máme se starat o mísu? Přítaně, ve dne v noci. Vařit, bílit, prát, přijít, štípat. A v noci, když vedle nás jak vepři spí, nikdo na plemeno hlídá. A když přijde hodina, kdy se poblažen z obce jedná, tu máme zalez do kouta, máme mlčet, jako bychom volevě tvaroch měli naše ústa dala jenom klíbání. Všechno pravda, kdyby nás také nejvolež cvrkne. Táme, táme hejo čáku, slyšíte jich rokování? Nejsou mezi nimi také čápice. Vratice se jí zvracen na sněhu. Hůzba se zaklíhává do husáka. Jen my se máme všude uklidit a všude mlčet. Ach, přestaňte už tam mluvit, paní Richtářko. Člověku se lítostí srdce utrhne. Aby se tak něčko z hrobu stala slavná Libuše. Aby stala tvoje vlasta. Cože? Slyšeli jste o vlastě? Slyšeli. Slyšeli jste o šárce? Slyšeli. Slyšeli jste o putisile, zvědce, vatce, krasoběle? Slyšeli. Znáte české amazonky? Známe. Ha! Čer se proti jí, když se po něm šlape. A my máme metlený papič, nám záda mrskají. My je nebudeme líbat! Nebudeme! Nebudeme! A povedeme raději vojnu! Celý mužský pokolení! Vojnu! Vojnu! To mě vletěl vlastní duch a v hlavě mi hučí Libušina moudrost. Buďte naší vlastou! Buďte naší Libuší! A my budeme vašimi amazonkami! Dobrá tedy, přísahujeme! Bez mužů pároků, na tom světě vzácném, přijde k nám někdo blíže, vařečkou ho plácnou! Bez mužů pároků, na tom světě vzácném, přijde k nám někdo blíže, vařečkou ho plácnem! Brr, to je ale strašlivá přísaha, já si dostala husí kůži. No, já taky. Libuše, co ty bys nám vyvěštila, jak dopadneme? Nuže dobrá, víte, že muži věští z letu ptáků, z jater mrtvých zvířat, nebo také z logr od kafe. A proto je taky věští nikdy nevykázuji. Já budu věštit z vybraného práva. Přijdete dnesku.
Tak ten mám já. Je to z Krkonošovy zahrádky? Tady. Žebírka ze Sůvy. Tady, tuhle. Tady. Křídlo z netopíra. Moment. Kde to berete všechno? A nakonec červotočina spanické rakve. Spanické, třeba. Já taky. Jo, to mám já. Vidíte to? Jo! Zvítězíme! Konec a dost! Žádný sněmování po lesích nebude! A jim se bude scházet a rokovat! Chlapi, nezačni! Ženy! O čem jen politice asi tady chcete rokovat? A o čem rokujeme? My samozřejmě rokujeme o tom, jak vám tady z Krkonoš udělat rád. Tak my budeme rokovat o tom, jak mám v Oldoví udělat peklo. Jo! To nám děláte i tak. A bez rokování. Ty tu poraný dube, 20 lety jsi naspíval. Milá zlatá, před 20 lety, to si byla zelená střemcha. To se jináč prospěvovalo. No teď jsi akorát tak zmrzlý šípek. Bez květu, bez lísků, tak takhle se na tebe dívám, taky bez mízy. No fičí se tebe mráz a pícháš, kde se tě to dotkne. Nevyskolená pečko, co ty se pohovaříš na maskadla? Brachmavy a sršte! Vy! Krůdovi! Vy! Dosady! Jdeme domů! Nebudeme! Sami jste to chtěli. Chlapi, jdeme! Stáníte! Stáníte, už se nevracíte! Hledat musíte! Jdeme, ženský! Vyběhnu na sněhovku a z té hrozostrašné skály se vrhnu dolů do propasti. A
své to najdeš, vraz prostraný prsovostný srp a řekni všem, toho jsem řeče si miloval. Nedopouštěj dobré nebe, to na čas všetky ženský úřov, jen ty zůstanži, nikam nepůjdu. Vstuj teď, smilino, ty půjdeš s námi a ty obrazem z té uklidnosti, odejdi v pokoji. Doroto, já s vámi nepůjdu, půjdu na něj s rapoto. Ale půjde, ne, toho nedopustím mi strachy. 100 takových vyšetaných můr, jako vy s devlem slávy zařídu. Ženy, chodte si jí! Jen se z dvorku! No tak pak si to toho! Tady máš! Tady máš! Tady máš! Jeden! Říkám! Jdeme! Vidíš. Počkej to, že tí! Tady! Mužská síla není nic platná. Tady pomůže pouze mužský rozum. Co když se nevrátím? No jaká pak nečeká odměna? Kudy no?
už tady na tebe čekají za to. To ne, ne, to ne. Tady myslíte, že jestli tam padnu, necháte mi na návsi postavit monument. Ale nepovíde, jak jdu. Já jdu napřed. Jako před volou. Mně už to říš není, ale dobře. Ale na ty štátuji, jo? Na ty štátuji musíme jich vidět. No, že jsem to já. No, kdo jiný by to asi byl? A do jiný ruky mi dáte krvavý meč. To je to, že jsem padl ve vás. A prosím tě, potuš, ty. A do druhý ruky mi dáte kosu. To je to, že jsem v válce. Padl. Dostaneš třeba dvě kosy. A pojď, já ti všechno vyříkám, co máš. Vysvětli těm ženským. Hele,
Nestačila si náhodou čepici? Počkej, co je? Prázdno, co děláš, podívej. Vždyť je to tvůj starý. Houkni, ještě se vzbudí a prozradí nás. Ale ne, my ho vzbudíme a rozvážeme mu jazyk. On je při sedící soudu, on musí vědět, co muži proti nám kujou. A toho vezmeme sebou. K mocáku! Ho! Ahoj vás, co ho bylo? Nechte mi chvíli odpočinout. Teď není čas na odpočívání, vstávejte! Vstávejte! Vrhne vám budu syny u soudu třeba celý den, ale v noci mě nechto spát. No. Ten velbou, si snad myslíš ještě noc? Se podívejte, jasný den. No jo, no. Na muž. Celý bílý den. Tak to si ještě zkusíš. No tak to zkusíš. No teda, prozatím nechte chrupání a pojďte raději s námi. Kam pár? Za nosem. Hodně daleko. Tak to si ještě zkusíš. Já ještě to nechci žít dál. No vždyť jo, do hospody, my vás povedeme do hospody. Do hospody. No, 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 to máte říct, ne? Akorát mi musíte holky pomoct. Nohy, ještě nesou. No, a oči se mi dostávají. No to nedivím. No jen počkej, jak dorazíme na místo. Bože, ti nohy spí a oči se ti otevřou jako výrobě. Děvčata, chopte se ho! Co to je? Víte, kdo já jsem? No, já Oh.
vezměte tomu bláznu rukávy a hoďte ho na svátek. Uřízněte mu nos, no to ne. Jak ne? Za co bych ho potom dala? Proto. Tiše! Vyslechnout ho musíme. Snad se muži dali na pokání. Přivejte ho sem. To jsem vás zvědavá, co nám hodlá vyřídit. Byl sice na vojně. 13 měsíců ve špitále, ale tohle jde přeci jenom žaludek. Tak pohodně, nebojte se ty plavěny, holku musíme pohladit. Kdo se bojí? Ty pana, hrušu ženského pana, já se nebojím. Vždyť já to na vojně. A Holenko? I ty jsi uletěl s tím rojem čurlíků. No co pak ti nebylo dobré, nyní než v mé srdci? Býval to úplný medu. Ale teď je správný velí. Hodí se tam teda nějaký prudivák, a ne já. Holka jako lusk. Vidíš, tak by si za mě ještě nikdy nehoupal. Já bych si s toho ještě nic nedělal, teď. Jsem byl na vojně, ale tebe mi je líto, víš? Mně? Líto? Budeš mi se pořád takhle durdit, čepířit a zlobit? Zbědeš na kyselou vomáčku? To je to věc, ale jsem zlá nebudu. S každým prudkým slovem udělá se ti vrázka na kváři a vrázka na čele. A na ti první vrazíky bude z tebe strklá myšpole. Už dost jsi tam mluvil. Dezertiruj, Apolonie, a já tě udělám generál ve svém srdci. A Polenko, nezapomeň, že jsi přísahal. A ty netrke jazyka nemáš. Povídej, odkud přicházíš? Zervu, spadněj tašu. Říkám mluv. Mluv! Miloslavství, já jsem to na čeho se bojíš? Zlého svědomí, viď? Neboj! Úřad vyslece je pevný štít a my se ho nedotkneme. Tak mluv tedy bez bázu. Povídej. No je? No to budu mluvit až v rozkáze! Pane Vítas, okraso ženského pohlaví, hvězdo naší obce, koruno našich žen, a tak dále. A tak dále. Tež i vy, ctihodné ženy, medovino domácnosti, zlatý zube výmluvnosti, smetano naší obce. A tak dále. A tak dále. No zkrátka, mě posílají všichni muži a vzkazují vám, abyste si sáhli do svědomí. A zeptali se, zda to není bohapusté, zeptali se spouze mužů, kteří se o vás konec sluců, starej! No, a co z toho vyplývá? No, podívejte se z toho kopce na všechny strany. Všude je pána hlava mužská. No, proč má jelen paruji, ha? A lan žádné. Proč má kohout hřebínek a slepice žádnou? Proč má koza bratku a kozel žádnou a rovou na cihek? A proč konec konců my muži máme vousy a vyžádná? Nuž je dobrá. Věříte mužské chásce, že zítra s prvním sluncem paprskem na ně budeme čekat v Čertově dole a svedeme krutý boj o svá práva. A jsme si jisté, že vítězíme. Sláva vlastně, mužů boj! A teď, vezmi noje na ramena a dones za tepla tento vzkaz svým přátelům. Padej ty, plevo mezi koukole! Jdi domů, ty chocholatý kačere! Ty parohatý jelene! Ty pousatá punčocho! To si nevykáví vy celé kočky! Slouše! Vy jedováte se zemky! Máte! Thank you.
zrnáku. Zrnáme. Ale já... Kudrna to je jenom trouba. Že jo? Teda myslím hlásná trouba. Toho, co jsem mu řekl, tak vyřídí ženské. Uvidíš, až přijdeš se ženskými, jak se nám tady na místě vzdají. Kudrno! Se vrátil. Viď, že jsi zatřásl potrbou. Viď. No jo. Viď, že celý zbledli. Viď. No jo. Viď, že už nevědí kudy kam. No. Vědí. Ale my nebudeme vědět kudy kam. Zítra s prvním paprskem na nás to stáru saní polička v Čertově dole. Aj. No, to s nima ani tvá výmluvnost nepohnula, ani neotřásla. Chlapi, jak já mluvil. Když tak mluvil z malého šaku do Oudolí, Karol už by plakal, ale jeho solika by se zajítala lítostí. A kdyby se mi slyšeli vy, kdy ani balzány by se nám směli a do zlatého pouzdra uložili. Krno, ukázal jsi na Jelena? Ukázal. A na Kohouta? Kohouta? No. Čemu na tom nerozuměj? Na vůsi a na koza, nebo obráceně. Jsi ukázal. Zase to hocno na to, víš? Všechno marný. Tak to na tom nejsme o moc. Já si dokonce myslím, že jsme jako na tom hodnou zbůře. Co nám tedy zbývá? O půl noci půjdeme ke Krakonošovi na přímluvy a s raným rozbrzkem na ty ženské hlíte. Posledy dorazili, já už jsem thank you.
nevadí. Máte poslední možnost se vzdát. My se nevzdáme. Chlapi, do formace. Voleno!